dneska tady na Olešnicích SDA Bílovice! Bílovice, malinký tým na dvě jména vybíhá základnej... Pojď! Pojď! Tom nalevo, nejrychlejší sestřík. Nejvyšší flek, už požádil spod kraky hůzka. Tom Dvořák, ale dneska to nejrychlejší problém, že se nemýlím. Pozdě teda zase můj cení. Vás náslova, Kristi. Takže... Holky, co na to říkáte? Paráda! Dobrý! Výborný. Parádní práce! Super! No a jak jsem už říkal dneska jednou, kluci z Bílovic opravdu předvedli ten výkon, na který mají, já si myslím, že se bude ani útok, oni zase to dokážu dávat jiné, minimálně jenom terčí a myslím si, že to hodně hodně. Letošní sezóně ten tlač asi stlačili dolů. A zase, vlastně dneska pozvedli tu pomyslnou vlajku na hasičském Everestu. Úplně nejvíc ze všech družstev, dneska jsem zvědavý, jestli dokáže dneska vyšpát ještě někdo víc. Vadí to, je to dobrý? Já si myslím, že... Je to dobrý tádica? Je teda ten čas, co jsme překonávat v tuhle hodinu hodně těžké. To snad ne! Dobrý, jak se dostaneš do hole? Dobrý, dobrý? Dobrý. Já jdu pro bombónu. Pojďme na základ. To bude lepší. Ať ho flipujeme. Teď. Dobrý. Já si tak dostanu. Jaký loh? Toši, Cipis mě zabije. Já to nahrávám celý na jedno dlouhý video totiž. Aspoň moje sranda. A my tady. Chci taxi. Okej, okay. Ado, počkej, ty jdeš domů. Počkej, a jo, ty jdeš domů. Ado. Já jsem si nepamatuju, ale... Hej, ale to ještě špatně. Chci taxi. Ahoj. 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 Vidíme. Dobrý. Ještě nerostou ani vousy. Jak jsme se volili o těch moudrech, tak nám říkám tady moudro. Není moudří, jako fenomen. Musí prostavit těstí, děkuji prostat na žel. Děkujem. Opět se posune lidstvo obrovským krokem dopředu. Na tohle moudru. Ideální závod je takový, kde je chlas zadara. Hej, a ty to máš aj s tím útokem. Jo, to je celý, aj s tím útokem. Mně asi stačí. Už máš 4 minuty. Tak mu to vypni. Tak jo.